chvíli přichází, protože na trať vyráží Lara Gutová Beramiová. Vyhrála v této sezóně v Altenmarku Cauchense a také v Cortině. Jede v červeném dresu, červeném startovním čísle pro vedoucí lyžařku hodnocení této disciplíny. Opět setina rychlejší na úvodním mezičasu. To ještě není úplně klíčový náskok, který rodačka z Komána získala. Kariéře ve světovém poháru odjela 365 závodů, 44krát stála na stupních vítězů. Pokud by Lara Gutová Beramiová vyhrála i dnes, tak by se zařadila mezi další velké postavy světového lyžování. Přiblížila by se Renáte Gečlové, páté ženě. Hodnocení světového poháru v počtu vítězství. Ale v tuto chvíli ztrácí 0,2 na jízdu Ester Ledecké. Na Boygenu náskok 0,7 a dobře projetá tahle pasáž. Zvládnutá je i komprese a následující přesazená modrá v pořádku najetá v Tommy Moe. Vítězka 21 Super G ve světovém poháru bojuje o to, aby se přiblížila historicky nejúspěšnější závodnici této disciplíny Lindsay Vodové, která vyhrála 28krát SGčko ve světovém poháru. No a Lara Gutová Beramiová s náskokem 0,34 peláší vstříc průběžnému vedení. Tohle bude překonaný čas Ester Ledecké o 0,29. A Lara Gutová Beramiová si samozřejmě vysloužila také potlesk české závodnice, lyžařky, která vyrůstala ve Špindlerově mlýně, a dámy, která jde teď na druhé místo právě za vedoucí ženu celkového hodnocení světového poháru.